No ok, no, tak hele, uděláme si to asi trošičku jinak, takže jak to bývá, tak zase odbočíme. Witchy versus IG. Takže museli jsme to trošku změnit, takže já tím pádem zruším teda ty sázky a upravím je. Takže Witchy versus IG. Takže sázejte, šup šup, běžte do toho, máte tady otevřený, takže kdo máte tatranky, tak můžete je teď prosázet. A my si tedy bohužel neprojdeme celou tu sérii, uvidíme jenom už tuhle tu jednu hru, protože další já už bych nestihl, protože pak mi tady budou bohužel zvonit lidičky, že potřebuji odbíhat. Ale dáme si aspoň tuhle tu jednu hru. No mě jsem, já prostě potřebuji tady udělat nějaký domácí práce a budou mi sem chodit lidi. Jo. Což jako vzhledem tomu, že asi budu muset minimálně chodit jako otevírat jim chvíli, tak nebude úplně se dobře stakovat s tím streamováním. Prosím tě. No, už máme bany dané, bany zabanovali Tinker a Bounty, já jsem rád, že Bounty, já to fakt nerad na to koukám. Ale prosím tě, ty seš prostě zaujatý proti Bountymu. Já jsem zaujatý proti všemu, Dane, zeptej se mě na cokoliv, já jsem proti Dota. Je zabanovaná vyspa, takže ne DJ, nebude vyspa na carry, nebude prostě, deal with it. Hele, ale vyspa je jeden z těch hrdinů, který samozřejmě pořád velice vysoko jakoby v tom contest ratio, to znamená, že je buď často zpikovaná, anebo zabanovaná. To, co mě ale zase, my jsme to probírali těsně před streamem s Teďákem, to, co mě hodně překvapuje, je, že na Boston Majoru minimálně aspoň z těch her, co se zatím odehrálo, tak je relativně vysoko Rubik právě, který tam teď vyskočil teda na straně IG. A přiznám se teda, že já jsem jakoby neprocházel ty piky jednotlivých týmů, a že nevím, jestli to je prostě úchylka třeba jenom nějakého regionu, anebo jestli je to prostě napříč celou tou hráčskou základnou. Ale jsem fakt velice zvědavý, jak to nakonec dopadne. Witchy Gaming si sáhli teda po Sandkingovi a Juggernautovi, a to je skutečně teď takový zase stále aktuální evergreen. Tohle jsou velice dva oblíbený hrdinové, který se prostě pořád hrajou. Juggernaut, pardon, ku podivu, ale dost propadl, aspoň teda v Bostonu zatím, nebo Boston Majoru, propadl na efektivitě, protože když je piknutý, tak nemá ani 50% výher, ku podivu. To nepřekvapuje. Nemám, jak bych ti to odůvodnil, Dané, ale nepřekvapuje to. Máme tam Axel, to je podstatně zábavnější a lepší hrdina. Musíš mě, Dané, podržet se statistikama. Má lepší ratio než Jagger, že jo? Nevím, ale podívám se, dobrá otázka. Já myslím, že úspěšnější bude. Ale nemám teď v hlavě to číslo, ale dej mi chvilku, já ti to hned najdu. Boston Major. Mohl si říct prostě jo. A to bych taky lhal, já to chci vědět. Tak jsem sám zvědavý, jak se na to podívám. Fuck. No, Axe, hele, tak není. Má 47% a Juggernaut má 49%. Nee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 
buchtu, nagu. To je raid v ženským podání. Rape nebo raid? Raid. To je raid, když rapeuje. Tak, ne. Too soon? Ne. Já nikdy věc se nesmím. Ty jsi zaujatý proti všemu, že jo, jak už jsi říkal. Já si ve skutečnosti myslím, že jsem dost otevřený člověk. Hodně myšlenkově otevřený, ale zároveň hodně kritický. A proto mluvíš prostě do mikrofonu z druhé části místnosti. Já jsem si dával župánek na sebe. To mě bylo župánek? Kdo dneska nosí župánek? Každej? Župánek? Nenosíš župandany nikdy? Já nemám župandany, já jsem na poslední měl, že bylo možná 15. Tak to nevíš, o co přicházíš, ne? Teplý ponožky a župán, to je základ. Ponožky beru, pohody. Ponožky beru, kamaráde, ale župánek. Župánek. Ale to je takový ten hrozně, já nevím, co to je za matroš, ale je takový hrozně tlustý a fluffy. Že tvoje druhá kůže. A je hrozně pohodlný a teploučkej. A je to takový dobrý, takže když je mi zima, tak se zabalím celý, když je tak jako příjemný, tak se tady porozhalím, což když se díváš do mě do okna, nevypadá úplně nejlíp. A je to prostě fancy.
Takže, Dane, kup si župánek, uvidíš, že se ti změní svět. Máš tomu aspoň vodní dýmku? Takovou nevodní dýmku, tu klasickou dýmku, nevodní, klasickou. Ne. No tak to nejsi fancy, ale co s tím budeš muset něco udělat ještě. Tak stejně si kuřák, tyjo, tak si kup aspoň dýku. Dýku si nekupuj, kup si dýmku. Já jsem tady přestal kouřit. Jo, aha, najednou. Dobře, vraťme se ke hře. Větší gaming si sáhli teda po ODčku, což je taky jeden z těch velice oblíbených hrdinů v týhletý metě, už pár měsíců na vzestupu, pořád zase velice efektivní. Pokud se nepletu, tak je to asi jeden z těch oblíbenějších midařů v tuhletu chvíli. Co tam ještě zůstává teď pro IG, po čem by si mohli sáhnout? Je tam pořád třeba ten Ogre, jo, což je pořád hrdina, který je velice oblíbený jako na té pozici supporta, protože je prostě tanky a z začátku si toho může dovolit hodně. Na druhou stranu jakoby je to zajímavý kontrol ve kombinaci s tím Rubikem, ale bude jim tam chybět nuke, takže Ogre mi ještě úplně tolik nedoručí. Mirana, OK, to by měla být, nebo takhle, tu si můžu dát pořád kam chtěl, ale předpokládám, že by mohla být na midu, byť nevím teda, jak úplně je to dobrý proti ODčku, protože je ten matchup já třeba nejsem schopný asi dobře odhadnout. To, co mě překvapuje, je, že tam je pořád i třeba to SDčko, po kterým zatím nikdo nechce sáhnout, a SDčko je taky pořád jeden z těch hrdinů, po kterým ty týmy relativně často sáhly, nebo minimálně aspoň v číslech to tak vypadá. Ale po těch posledních mininerfech, který dostal, ono to není teda zas tak krátkou dobu, ale zdražili mu prostě některý ty spely, tak je možný, že od něj částečně odstupujou. Radiant Team Pick. Oni si vzali Disruptora jako supporta. No a tak Disruptor je pořád jako ten ultimátní podělávač, jo. A my jsme si z toho kolikrát dělali srandu, že když jsme hráli vždycky my, že si na to nedáváme pozor, ale i ty jedničkový týmy s tím fakt velice těžko kalkulujou, protože hlídat ten range, pokud fakt nemáš zavardovanou celou tu areu, kde zrovna fajtíš nebo kam se pohybuješ, je téměř nemožný, a i v rámci prostě nějakého puše je to potom hrozně nebezpečný, jo, protože ty, když se dostaneš fakt do té fáze, že se snažíš dostat na hangground, ale zjistíš, že už to nedáváš a potom se musíš organizovaně stáhnout, a kolikrát se dostaneš prostě do situace, že tam musíš jednoho týpka nechat, anebo musíte fakt odejít jak jeden muž, protože jinak se vystavujete tomu, že dostanete glimpse a je vymalováno. To z toho deorganizuje ty ústupy. Jo. Ale hlavně ono, i když se budeš vracet jako jeden muž, tak tě jde k ničemu, tyjo, pokud mají na tebe vision, tak jako neuděláš nic. No, tak tam jde spíš o to, že stihneš zareagovat a pravděpodobně ještě bránit toho hrdinu. Otázka je samozřejmě, jestli to bude štít. Luna. Mě byste tam určitě nechali, je, stejně. Ale já se přiznám, že tobě bych rovnou řekl, jdeš jako poslední. Proto hraju Disruptor, abyste mi tam nenechávali. No, good move, bro. Luna. A teď, tyjo, kdyby si vzali k tý Luně ještě toho Shadow Demona. Jo, jako to je přesně, během TI-ka to bylo velice oblíbený koma i potom. Protože přesně to, co pořád pomáhá hrozně tomu týmu, který má Lunu s tím SDčkem, je ta pohoda toho pušování, prostě ty fakt naprosto beztresně můžeš stát před tou bází, poslat tam ty ilusky, oni udělají docela dost damage, a tohle to může dělat v úvozovkách do nekonečna. To je tak fucking annoying, takže já bych se jako nedělal, kdyby potom šál, a já bych potom asi jako v tuhle tu chvíli klidně šel, no. Otázka samozřejmě je, no i když, jo, oni by asi mohli, no. Jak oni by to ale postavili? Axe by museli tím pádem na těžku, nebo oni by museli kontestovat. Teoreticky Lunu by mohli ještě postavit solo, ale ta by stála teda asi proti Sand Kingovi na těžký, což by asi úplně dobře nefungovalo. No, uvidíme ještě. Zatím by to teda mělo být, takže Jagger by měl být teda asi na carry. Teoreticky Disruptor by mohl být support, ale Jagger může jít i na mid. ODčko teda bude buď na carryčku nebo na mid. Sand King předpokládám, že by měl jít na tu ovku, a tam je otázka, jak se s tímhletím IG budou chtít teda poprat, jestli tam proti němu postaví nějakou dvojlinku nebo trojlinku, nebo jestli tam risknou nějaký 1v1. Radiant Team Pick. Oni ho fakt nezavadali, nebo toho Shadow Demona. Hele, já si myslím, že by ho měli vzít IG, no. Že mně to přijde, že to je pořád jako zajímavý. Tak nechtěj, no.
No, je to zvláštní, no, protože já bych očekával, že i s tou Miranou, i s tím setupem prostě Otexeho by to mohlo být jako zajímavý. Ale OK, zase asi chtějí prostě nějakého tlouštíka dopředu, který jim to bude z začátku bourat, jo, protože Axe sám o sobě je sice nepříjemný, ale on není úplně jako tučnej těch prvních pár levelů, dokud mu prostě neuděláš nějaký itemy a ten Ogre je schopný to prostě rozbourat jak buldozer, aspoň z začátku a dělat ten štít. Každopádně teď máte poslední možnost ještě vsadit ty Tatranky, takže šup, běžte do toho. Ještě zítra si budete moci vsázet, až bude streamovat DJ a teď jaká to bude poslední den před koncem sezóny, takže určitě do toho běžte, protože tato sezóna bude trošičku speciální a bude tam samozřejmě odměna pro to první místo, které je tam standardní, ale možná tam bude ještě něco navíc, ale to uvidíte. Takže A co by tam mělo být, Dané? Řeknu, ještě by ses přihlásil, by ses to nachytoval. Nachytoval, no. A bys tak mám tajný účet, kterým si dělám, vydělávám Tatranky vždycky. Fuck you. Jenom je nevydělávám efektivně, proto o něm ještě nikdo nevíte. Jste zase klasický Tatra smuggler. No. Je to další z mých loser alter egg. Oh boy, I like that. No nic, zavíráme sázky. A máme tam Pudge na straně většinou, tak to se mi líbí. Dobře, OK, tak jsem nakoupený, víš. Tohle je zase pro mě velice příjemný. Nevím o tom teda, že Pudge by byl nějakým způsobem teď často pikovaný a velice bych o tom jako pochyboval, ale třeba se pletu. Nicméně tohle je pro mě velice příjemný překvapení, takže jsem zvědavý, jak bude zakomponovaný do té hry. To se mi líbí, to se mi fakt hodně líbí. To je takový to, když řekneš, ne, mám úplně retardovanýho Sankinga, který houpe účka sám v lese, tak si vezmu Pudge a budu aspoň tahat do těch lidí, ať vyhoupe aspoň někoho. I takovej může být myšlenkový pochod. Pojď pane, disruptorelu, no, vemte se. A jdeme na to. Žádný zdržovačky. Je, shit, predikce. Tým, kdo dá nejvíc Observer Ward, dokonce, větší. Kdo bude mít největší network v 10. minutě? Rečko? Ne, to nevěřím. To bude Luna. To je Brenning, tyjo, to musí být. Počet věží zničených, tyjo, před 25. 6 až 10. Oba týmy se smoukly, Dané. Roshan kills 0 až 2, víc to nebude. Sorry, guys. Okej, okay, máme tam smoučíček. Oni se minou, ale... No a počkej, potom... tak já se schválně podívám spíš, jak to půjde. Okej, okay, Rubik bude supportit, Luna farmí, tam se nejsemní Axe, ten má nakoupeno... asi solo, Mirana teda na middle, Ogre supportí. Na straně Witchy, Pudge je support, Disruptor je pětkový support, ODčko middle, Sand King, to bude asi offlinka a farmit bude teda Juggernaut. To je takový podivný, jako nákup, dobře. No, týmy se teda akorát vydodžovaly, jak ty si řekl, takže dva smouky jsou v řiti. A oni teď, když by tam náhodou někdo šel, by mohli náhodou zabít, ale oni tam se asi nebudou zdržovat. Ne, jestli se ti vyplatí takhle první kill, zabít tam tolik toho času. Ne, to si vemou runy a už se rozjedou. Tak, ale oni fakt budou challengeovat, no, asi IG. Nahoře to vypadá teda, že začíná Luna společně teda s Ogre Magem. A s Rubikem, jo, s Rubikem. Solo na lehký teda bude Axel, proti němu bude Sand King, no, to je jako... To jsem se upřímně bál a jsem fakt zvědavý, jak tohle to bude vypadat, protože já si myslím, že ten Sand... No, když oni oba se můžou dost podělat, no, dobře, tak uvidíme. Na midu teda ještě Ogre Mage se snaží vyhnout ODčko, aby trošičku udělal víc prostor tý Miraně. Pojďme se podívat ještě na větší gamy, jak to postavili. Ty si dali teda na lehkou Pudgeo, Disruptora a farmit tam bude teda Juggernaut. Aha, pozor, no, už se nahoře připravujou. Se rozjet, je tam hezká ohrádka, ta zabrzdí jak tu Lunu, tak toho Rubika. Jedno pomalý zvednutí, ale nemá to smysl. jak to hodil ještě na tu Lunu, víš co? To je takový, víš co, budeš dřív doma, já tě tam hodím. Kámoši, no, pěkná akce od Witchy, překvapili IG a uzmuli si teda to Fibičko a podělali mi tím predikci, díky kluci. No.
A ještě se stihli odtáhnout, jo. IG tam možná, já doufám, že tam bude tolik lagovat, no, ale uvidíme. Mě to seklo tím jenom jednou. Mě taky, no, ale otázka, jestli to nebyla přezvěst nějaká špatná. Nebo třeba poslední výstřel. No, každopádně už teď vím, že když to budu chtít rekonektnout, že to nemám dělat. No, tak když tak to bude rádio vysílání. Pro ty z vás, kteří budou chtít potom koukat třeba ještě dál in-game, tak pokud se připojíte do hry, začne nám lagovat, tak neskoušejte rekonekt, protože se vám může stát, že už to lobíčko třeba nenajdete. Ty otázka je, kdo se teda... Já se teď podívám na tu spodní linku, protože mě by fakt zajímalo, kdo tam bude trpět víc. Já osobně jsem si myslel, že líp se tam bude mít ten Sand, jo. Kolik má vás? Je tu 7-6, jo, na to ještě brzo, aby se to rozhodlo. Ale ak se jako má ten kor, že on, jako když se dobře zatočí, tak jako ho zabije. To ale, to co by mě štvalo být tím Axem je, že... tohle. To je prostě zaručený damage, který tam dostává. A to prostě ten Axe nedočne, no. Nicméně healky už žádný Sand nemá, Axe má ještě tu polívku, kterou teď teda si vypije. A pak má samozřejmě ještě nějaký tanga, jo, takže teoreticky je na tom teď o trošičku líp než ten Sand. Hej, jak ho nahání prostě. A on si koupil tu botu, no tak to je úplně hotovo. Hej, to je... Kdybych mohl, jak si pustím teď asi znělku z Pata a Mata. Já mám pocit, že ten Sen se bude mít až teď konc už určitě líp, protože... A tak on zatím jako Axeho zónu jako podivu, tyjo. On je jako velice opatrný. A tak on si nechce, zpočátku bude problém s tím točením, že jo, ale pak mu to začne být jedno a stačí jenom si vždycky na to, nafetovat ty malý pindoury a oni pak budou bouchat, no tak... Může Axe točit sebe víc, ale nebude tam chtít stát. No zatím jako ten Sand King... To má ku podivu, jako farmí to, on si je taguje všechny, ale jako Axe, Rubik nahoře na umřel, že další kill pro Vici, bohužel jsme teda neviděli, stačila k tomu asi jenom ohrádka, nic jiného se tam netočí a točení teda jako takový. Jako ku podivu zatím Axe velice efektivně dodžuje prostě to kostik finále, takže zatím mu to vychází docela dobře a... tohle? To bylo dost odvážný od Senda. Ale hlavně, víš co ho podělat, jo? On má už ring Axe, jo, že on už to bude fakt teď ignorovat. No ne ignorovat, ale může si dovolit tam prostě dostat nějaký ty hity, jo? Sand King, pokud si nic nepošle, tak může jít domů. No. Začíná se to komplikovat. None for you. No, jak to vypadá na midu? Tam zatím teda, co se lázy tu týče, tak jednoznačně dominuje teda Mirana, ODčko to má trošičku horší. Má o nějakých 8 lázy tu méně. Na té horní lince, teda co Luna, ta je v půlce těch lázy tu, neutíká jí ten Jagger tolik, ale zatím, co se killů týče, jak jsou tam mnohem efektivnější Viči. A nějaký pokus o vrácení? No, je tam vrácení, zkusili tu Lunu, ne, oni dali úplně všechno a ona nestihne odportit. Ty, a ta už byla jednou nohou doma, tyjo. Byla no, jo. Ale prostě fuck you. To hlavně ještě k tomu ta Luna, kdyby to bylo cokoliv jinýho, tak... by se to nějak udůvodnit, ale jim se povede zrovna ta Luna. No, ale to jsou ty glimpsy, no. No, Axe dole kolnul toho Sand Kinga, trošku naložil blbě, že se ani jednou neotočil, až do něj šli i creepové. Už má dokonce i to účko, takže bych chtěl ho zabíjet asi. On nemá teďkonc ani stun, tady escape, takže... A ten Sand už má aspoň tranquilku, takže on už se taky bude healovat, ale je to pro něj podstatě náročnější než toho Axe. Má problémy s tou manou, ale... na midu schování bude nějaký huček, kde přišlo to tam? Je, má skočení. Ještě tam, Rubik se zvednutím, takže... Tak potrápili aspoň, neměl být problém. Potrápili, nic víc z toho nebylo. No, nějaký přesun nahoru, nebo si jenom hlídají runy možná, kluci. Nějaký jenom hlídají runy. Dole přišla Luna,
jsi se rozhodla, že bude snaží farmit dole a vypadá to, že budou gangovat pana Younga, ten už dostává první stůnek, Axe dává zpomalení, Rubik zvedá, Axe to stihnul, takže já jsem si říkal, že to fakt drsně, jak se tam takhle vrací a on byl kolnutej, takže... Že všecko vyšlo dle předpokladů. IG teda už se asi odevzdali víceméně tu horní linku a nebylo to pro ně ideální, že Lunu přesunuli dolů, aby se tam teda mohla trošičku spravit tu farmu. Ak se teda odchází vítězně, nakonec týhle tý linky se dá říct, ten rozdíl v lázitech už je docela zajímavý. Takže vidíš, můj odhad byl špatný, ak se skutečně je schopný tenhle ten duel vyhrát. A docela s přehledem to jako tam... V jednu chvíli teda jsem se o něj mal, ale potom už si tu linku víceméně překontroloval a s tím ringem už ho nemohl vytáhnout, no. Ještě to měla pálit víc na začátku, no. Ten King. No a Axe se zaměřil zase tentokrát na horní linku, kde by chtěl potrápit právě Juggernauta. No tak toho ale potrápí, tyjo. Ten nemá nic, tyjo. No. Juggernauta potrápí hodně právě. No, říkám. Jo, ok. A dole pozor, Rubik problém, přichází tam ještě Pooch, který má zaplý prdění, Rubik se snaží utíct, ale ještě na něm dingne ten kostik v finále, že bylo hotovo. A i oni to přetočili, tyjo. Dolů přichází teda Juggernaut společně s tím Poochem, který tam teda odrumoval. Axe skipuje nahoře tu linku, aby to víc vypušoval. Už tam přichází nějaký pingy od Disruptora, který se tam připravuje. Radiant's bottom tower is under attack. No, ale já nevím, jestli jsou tyhle dva schopní ho zabít. Já počkat, kde s ním, takže... Ty by měli být schopný zabít Disruptora. Schováníčka tam byly. Jako Jagger šel dolů, zjevně chce farmit a nechce být proti Axomu, který je teď asi pro ně největší hrozba z týmu EG. Ale no, to, že to bude trade tajedniček momentálně. Přesně tak, oni si to tradenou, takže... Zatím ani jeden z těch týmů se nechce extra prát a navzájem si prostě dodžou ty nebezpečné linky. Takže otázka je, jak moc bude rozhodovat právě ten middle, kde zatím si udržuje vedení Mirana. Minimálně, co se lázy tu týče, tak má sympatický náskok nějakých ze 14 creepů v tuhle tu chvíli nad tím ODčkem. Ale dole, oni postupují, oni možná budou pushovat dál, což by měnilo trošku tu výhodu, protože nahoře se na to IG vykašlali. A ne, oni tam nemají vardy v tom lese, takže asi se jenom... A pozor na midu, problém je, že tam odečko, a on uhoří, že ten se z toho nedostane. Ještě tam půjč zkusí Hůček, ten bohužel nikoho netrefí, ještě stun by tam mohl být od Senda. Byla vrácená potma, ta je na útěku, hezký stun na 3 od Senda, ještě tam vaří Lunu, i ta umírá nakonec, hezký účko vykástěný a dokonce i tlustý Jugr umírá, Ak se tam přišel jako poslední, točí se jak blázen a teoreticky by sebou mohl vzít ještě toho Juggernauta, ale je tam účko Disruptora, který mu to zamezí a snaží se a nedá to, i když byl zapálený, umírá teda Juggernaut na poslední chvíli, ale jinak totální tragédie pro tým IG. Radiant's middle tower is under attack. To hrozný, tyjo. Ten stun na 3, to je tak podělalo, ještě jak to tam vykástil, fakt. Sand jednoznačně teda jim vyhrál tenhle ten fight. A to i přesto, že ten fight začal tak, že ztratili ODčko. Že úplně úžasný finále tohohle fightu pro Witchy Gaming. Pojďme se podívat teda, jak to vypadá na grafech, teď se nám asi trošičku zlomí. Větší mají teda výhodu nějakých 500, takže gold, co se goldu týče, naprosto zanedbatelný. Když se podíváme na zkušenosti, tak tam je to víceméně podobný, ale ta výhoda byla prostě na straně IG před tímhletím fightem. Nám smoknul Pooch se Sand Kingem, oni vyrazili do toho lesa, kde už je na lince Rubik, to by se mělo podařit chytnout. Zdá se, že si v klidu počká, nevím jestli Rubik ví, ale neměl by vědět o nich. Už se objevili, ten hook se netrefil, je tam i hned invis, oni tam mají sice, to je normální varda, takže problém je nakonec Pooch, ještě bude hozený zpátky pod tu věž a nemá šanci z toho se vyvázat, takže Pooch umírá, je to škoda, tyjo. To ale Boboka to zahrál jak pán, protože on ho tam nejvíc vybejtil a ještě mu stihnul ukrást ten hook, který mu nakonec ještě zabil, jo, takže velice, velice pěkný play od pana Rubika. Velká pochvala pro Boboka.
Bobika. Bobik. My favorite Bobik now. Má už to jak se líku? Už ji bude mít. Tyjo, kolik? No, už ji má, tyjo, vidíš. No, to čem být zajímavý. Jo, ale tak tohle, jako tak jak hezky to měli rozehraný ještě IG, jak tohle, teda minimálně aspoň co se Mirany a toho Axio týče, jak tohle byl značný setback. Ta předchozí akce teda. A co Sand King? No ten je trošičku pomalejší, co se týče díky tomu chybí ještě dost. A bude mu chybět asi ještě víc, protože to vypadá, že se na ně půjdou podívat. A pan Axe s díkou! Je to tak, ukázali mu teda, že díku už skutečně mají a... Že ji dokonce umí použít, takže ten King odešel velice rychle, ani se nestihnul nic zakopat, odejít, zareagovat. No a teď se tam povalují všichni okolo Roche, většina. Disruptor tam rozdal akorát jednu sentrinu, aby věděli, že tam teda nepřítel Vardu nemá. Nakonec toho taky nic nebude. Překvapuje, že když to tam ve čtyřech, že nejdou zkusit tlačit tu dolní linku, kterou mají natlačenou. Oni vědí, no, že Juggernaut je nahoře. Ale oni tam nemají Vardu a kdyby tlačili přes toho bůčka, tak je to hrozně nebezpečný. Pro IG, jestli si myslel IG. Jo. No, oni by museli mít Vardu vlastně ne, na ne, to. Ne, myslel jsem, no jakoby IG, ale že... Jo, jo, měli pušovat. Chápu, jasně, no, jasně. Oni by museli mít zavardovanou minimálně to místo u toho Roshana, aby mohli pušovat, protože jak jsou tam prostě lesy vlastně na obou stranách, tak musíš mít kontrolu nad tím pudžem. Takže to je chyba nějakého supporta. No ne, tak to je otázka, jestli to vůbec chtěli, jo, protože dá se předpokládat, že by to Vici asi jako při tom puši třeba kantrovali rovnou, no. Zatím aktuální score je teda 5-8 pro Vici Gaming, ta hra se teď zase trošičku zastavila. Ten network, jak už jste mohli vidět jako před chvíli, je velice vyrovnaný, jo, že oba ty týmy si prostě farmí ty core hrdiny, který mají. Slyšel jsem Mučko? Jo, bylo tam Mučko. Dobře, tak teď by se to možná mohlo trošičku rozsakčnit. Protože dole přichází pan Axe s díkou a jenom hledá nějaký target, ale pozor, je tam Sentry Varda. Ani běží ale pro tu Sentrinu, přesně tak. Nakonec rozjíždí Sand King. Byl zvednutý, ale blbý je, že Rubik byl i hned chycený. Ten umírá. Disruptor na tom není o moc líp. Snaží se zdrhnout, ale má na sobě to hoření, takže pobíhá velice, velice pomalinku. Je tam ještě sympatický schování od toho ODčka, ale obávám se, že tohle už ho nezachrání, naopak ještě ODčko na to dost možná skapé. Ne, opět tam bylo hezký zachrána tím Sand Kingem a on začne i houpat, houpe tam na tři s tím, že jeden už je mrtvej. Ogrmage dostává taky čočku, ještě tam je poslední Miranda, zkouší zabít aspoň toho Sand Kinga, to se jí nakonec podaří, nebo schoval ho? Ne, neschoval, ne, neschoval, bohužel, takže ještě umírá Axe. No, oh, on mu nevyšel brdo. Ten dunk ještě ani. Oh boy. Tam umřeli všichni. Všichni ze strany IG, že full team vibe, minus 500 goldů a 15 stovek do kapsy týmu a Vici Gaming. Tyjo, ten hook, jak zachránil ještě to ODčko, tyjo, tak to by se ještě mohlo celý podělat, pokud by se podařilo to ODčko zabít v tu chvíli, co ho tam IG rozjížděli, ale Vici si to pojistili, již počkej, přichází tam ještě. No, hezký chycení, Rubik to dostal. Byl i hned zatažený, ještě schování na toho Ogre Mage, takže ten bude mít velký problémy, zkouší utíct, ne, je tam stun, tohle to by neměl přežít, takže nepřežívá. Zase dva dole, oni můžou jít na tu T1 na midu, je tam jeden defenzivní portík, nevím, a myslím si, že bylo rozhodně lepší to zrušit, než to naportit a ještě aby umřel. No, větší? Teda i přesto, a již oni byli dobře připraveni, oni tam měli tu Sandrinu, která podělala vlastně celou tu iniciaci IG, takže Vici to čekali vlastně celou dobu a byli připraveni na tu country iniciaci, takže hezká akce z jejich strany, navíc si odnesli ještě tu T1, takže se dostávají do popředí a je to vidět i v tom networku, protože stloustnul nám najednou jak Juggernaut, tak i ODčko. A ODčko dokonce začalo ještě tou Midaskou, jo, takže on fakt má... A on bude mít ten comeback jako velice, velice silný. Pokud se teď teda něco pro Vici úplně nepodělá. Jediný, kdo fakt si myslím, že je největší chudák zatím tohohle meča, je ten Sand, který fakt jako 16. minuta bez díky, dobře, teď jako jí bude mít, jo, že on jí prostě bude mít 17. což není tak strašný.
ale rozhodně určitě předpokládal, že ta hra mu půjde trošku víc naproti. A tak tam je ale vědět, že on tu rychle nepotřebuje, ty poslední dvě akce tam udělal velký kus práce, jak tím stunem, tak vyhoupáním, kdy vždycky vyhoupal minimálně tři. A říká je pro něj přežitek, zjevně. A tak jako, zatím máš pravdu, jakože tam nebyla akce, kde jsem měl pocit, že mu vložně chyběla, ale rozhodně jim to usnadní potom tu budoucí iniciaci. Určitě jo. Když ty podívat na pana Axeho, Axe nakonec ale zdrhá, kroužkou si minimapu na midu, tam ale se zase ty hry nějaké rozbíhají. On CG evidentně nechtějí úplně vyhledávat ten fight, protože jim zjevně moc nevycházejí. Já tam invizu ten Rubik, ale už mu to skončilo, že z toho taky nic nebude. Takže asi jenom větší budou pushovat tu dolní linku, uvidíme, jestli se skutečně dostanou k tomu pushování. Oni tam nemají žádnou vardu, takže je otázka, jestli to budou chtít nebo nechtít. By mohli jít na roše? Zdá se, že jo, že to zkusí, takže tohle z toho by mohl být pro EG další velký problém, protože s tím Aegisem už budou dost nezastavitelný. Tak oni hlavně větší mají fakt pro to super setup, jo. Roše nadávají relativně rychle, mají tam ještě tu healing vardu, takže se nemusí bát ani taky velký iniciace ze strany IG. IG to navíc ještě ignorují, nebo respektive asi neví o tom, že vůbec v rošpitu jsou, možná to tuší. Nahoře teda bude vytlačený, aspoň nebude vytlačený nic. A na tohle už zareagovat nestihnou, takže Roshana si odnáší teda Witchy Gaming, Aegis si veme Juggernaut. Jsem možná očekával, že si to veme možná to ODčko, ale OK. Se Juggernaut má víc těch defenzivních spolů, takže i při tom pushy to může být zajímavější. A myslím si, že většině by se klidně mohli zaměřit na tu horní linku, kde ještě ta T1 stojí a je de facto nedotknutá. Ne, oni se smouknou, takže mohli by tam zkusit někoho najít. Nakonec půjdou nahoru, už tam narýsovali cestičku, kůry půjdou. S tím, jak se tam ale pohybujou, EG by mohli někoho odchytnout, uvidíme, jestli Rubik náhodou neodhalí, to by byla velká škoda. Škola možná taky. Boboka? Boboka, oh, Boboka is fucked! Kombíčko. Rubik, nevím, nestihl nic, tyjo. Jen si dva týdny nesedne z tohohle. No a už se teda přesouvá na tu horní linku, jak jsi řekl. Dají tam ty věže, uvidíme, jestli to budou chtít. EG Bain blbý je, že oni zkusili zachránit toho Rubika přes Miraninu účko, ale bylo tak rychlý, že účko bylo na zdařbuch vyhozený a tady k ničemu a to jim možná teďkonc bude chybět. To je věc, přes kterou se dá hezky iniciovat, ale zase na druhou stranu nemůžeme přijít vyčit to, že si všude nosí ty sentryny a všude je pořád pokládají, takže oni jen tak je něco nezaskočí asi, on to mohli. Nahoře teda to nechali jenom na tom Juggernautovi, ten si to v klidu vypušoval, mezi tím stojí teda tady na tom pseudo gejhlu, kde si hlídají. Pihl. Kde si hlídají teda, kdyby náhodou IG vylezli víc než by měli. Ale nahoře dohání toho Ogre Mage, on ho nakonec chytí ten Sand King, ale ještě vrácení. Je tam vrácení, takže Ogre Mage by měl padnout. Ne, oni si ještě vystřitáhnou toho Rubika, tohle to je hrozná škoda, nakonec tam naportil Axe, ale Rubika rozhodně nezachrání, Ogre Mage ten teda přežil, ale měl na kahánku chudinka. Jo, jako zajímavé je, do jaký míry tohle byl bait. Nebo co tam šlo, ale ten Rubik, to je takový chudák normálně. A oni najdou ještě tu Lunu, která tam farmila Stucky Ancientu, účko ještě nad hlavou od Disruptora, účko od Senda dávat nebudou, z tohohle se ta Luna už nedostane. Takže to můžu jít z klidu větší do váze teď, nebo by se musela Luna vykoupit, ta na to ale nemá. Takže teď klidně podle mě můžu jít do báze, ale asi půjdu na jistotu a vemu to teda přes T2 na midu. Tak oni nemusí ještě nikam spíchat. Ne, kecám, dobrý. Já jsem měl pocit, že jsi tu ještě ta jednička. Tak zatím jako jednoznačně vše Witchy Gaming určitě vyhovuje, protože to aktuální score 7-18, když se podíváš na grafy, tam už je to skoro 7500 goldů, asi 4000 zkušeností. Že maximální spokojenost na straně Witchy Gamingu, navíc má ještě v inventáři ten Aegis, ten vydrží ještě 2 minuty. Takže ten budou chtít větší maximálně zužitkovat.
IG už jsou plný, ale uvidíme, jestli má, jsem se s ním rvát, musela by tam přijít nějaká hezká nechce se od toho Axeho a nějaký pořádný damage, jenomže koukni se, a počuji tam připravený, ten už tahá, sice hezký poskočení to na chvilku spraví, stun nebyl trefený, to je velká šance, dokonce ani ta vohrátka nevyšla, že v tom invizu by mohl utíct blbě i na sobě, má to blikání, takže přibližný směr znají, uvidíme, jak to teďkonc OP zahraje. No, úplně asi si to takhle nepředstavoval a tohle z toho bohužel už mu nevyjde. Tam Vici se hezky rozběhli do všech světových stran, že on neměl, kam by zkusil utíct a zkusil to vzít směrem, ale Invis bohužel nevydržel. No a držka dole. Otázka, jestli prů do báze, nebo jestli zkusí ještě té dvojku teda na té dolní lince. Přesouvá se tam zatím Ogre Mage, zbytek týmu. Já nevím, na jak dlouho ještě je ten Aegisla, ten by měl končit asi do nějakou minutku, možná ani to nená. Teď by měl víceméně končit, no. No, zatím je jednoznačná dominance teda ze strany Vici, oni hlavně IG fakt potřebují nafouknout někde tu Lunu a jim se to vůbec nedaří. Ona fakt nemá absolutně prostor, kde by mohla farmit na 0-5-0. To je prostě skóre, který na svém hlavním kedíčku nechceš. To nechceš ani na svém vedlejším supportovi. A tak 0-5-0 na supportovi. Ne, teda 0-5-5, pardon. To ještě jako na supportovi, víš co tam. To už je luxusní. Tam by se to jako dalo, to je přesně. Akorát samozřejmě velké zklamání, které s nímhle přechází, je, že Burning mi tím pádem je jednoznačně nižší moje predikce. Což je největší problém asi podle matchupu. Nakonec Vici Gaming se rozhodli, že skutečně nebudou nikam spěchat. Dají si, možná ne, tak se nerozhodli, tak čtu jejich hru naprosto špatně, myslel jsem, že si budou pro tu té dvojku, ale... Oni můžou čekat teď na dalšího Roshana, jo, oni to sice neví, ale další Roshan bude za... Čekat... Jo, takhle... Zapsal se tam? Já myslím, že ještě ne. A ok, jo dobře, to zjistíme vlastně až po těch. No dobře, ale i tak Vici klidně teď nemusí jako nic stresovat, oni když budou farmit a efektivně dělat to, co dělají doteď, tak klidně můžou počkat prostě na dalšího Roshana, toho si vzít a pak pokračovat v tom pushit. Ve smoku na tu dolní věž, doufají, že tam třeba bude někdo, kdo by chtěl jít odrazit tu linku. Třeba budou Boboka? Lesík, třeba Rubik právě, už se tam připravuje, ten si řekl, no, jako nikdo tady push. Není, já na to můžu jít. Oni už o něm vědí. Přes bolí zadek, jenom když na něj koukám. A je tam to schování, přichází Juggernaut. ODčko už šlo rovnou farmy, to už to nezajímá víceméně. On se schová ještě jednou, to je sympatický, ale obávám se, že k ničemu. Ojojoj. Jako Boboka, tohle je hra, kterou se asi nedá zrámeček. 1-7-1, no, to je to jako score, který teď už nechceš. Hej, ale co nahoře, tyjo, co IG? Vemou té dvojku. Nic víc. Já myslím, že tam čekají, že to je trap. Ale nikdo se do nich... Ne, očka, oni tam jdou na ně ze zadu, takže uvidíme, jestli si jich všimnou. Axe už se tam uviděl s Sand Kingem, zdá se, že jejich láska z dolní linky ze začátku hry už vyprchala, takže se jenom minuli. Byl takový to trapná chvilka, když se potkáš s ex na ulici a nechci si nic říct, tak jenom projdete okolo sebe a děláte, že se nevidíte, ale všichni víte, že jste se ve skutečnosti viděli. Ty ve mně ještě došlo, ty. Jak jsi řekl ex na ulici, jak si myslel, že potkáš Axe a pak mi to došlo, že to má být jako exka, ty. Říká, ty vole, bych potkal Axe na ulici, ty. No, to bych možná, kdybych potkal Axe na ulici, jak přejdu asi i na druhý chodník. Ty, já bych se přestěhoval, ty. A pozor, tady puč jde do kopečka, no, protože jí doesn't give a fuck. Ale stáhnul toho creepa. Aspoň creepa znásilnil. Tohle je místní rapist. Better rape than sorry. Přesně tak. No jako... Já tady přemýšlím, co by IG pomohlo... Oni jsou v té situaci, kdy nechtějí pustit dalšího Roshana. Ale nevím, jestli jsou schopní se o něj prát. Oni jsou v situaci, kdy nechtějí pustit nic nikomu nikde, ale... Ne, tak jako Roshan ještě není konec světa, jo, protože na high ground se Vici budou dostávat taky jako stupině, můžou tam samozřejmě pustit toho Juggernauta, má za sebou tu vardu a budou to prostě pomalu ukusovávat, jo. To, co je prostě problém pro Vici, a pozor, tohle by mohla být ta akce, na kterou IG čekají.
Budou zkoušet něco? Je, to je škoda. Zkoušenic? Bohužel ne, no. To, co jako Vici bude, IG bude trápit, je fakt ten bůček, no, protože jako on je bude obstřelovat těma hákama i při tom puši, má navíc už nějakou dobu teda i ty Aetherlandsy, takže predikovat ten hůk je prostě už totálně stupidní v tuhle tu chvíli. Že IG se pomalu, ale jistě ty jako dostávají do situace, s který se obávám, že už by taky nemuselo být návratu. Jako já bych nechtěl být v jejich situaci, popravdě řečeno. Větší situace by mi vyhovovala poměrně víc. Oni čekají na toho Roše, který by měl být přibližně za půl minuty. Už tam je připravený Disruptor, přichází Rečo. Ne, kam jdeš, Disruptore? Okay, no. To čeknou za chvíli, jako teď už je jasný, že Vici prostě ho chtějí a oni bez něj nechtějí dělat žádný unáhlený rozhodnutí. Žádný předbázový věšky už nestojí, takže je jediná prostě možnost už je dostat se na high ground. IG si tohleto taky dost dobře uvědomujou a uvidíme teda, jestli budou chtít zareagovat nějakým způsobem ještě na Roshana jako takovýho, anebo jestli prostě budou tvrdě betonovat a zkoušet prostě bránit z high groundu. Hele, je tam další smoke, charge vede Luna zatím, předpokládám, že první by měl jít Alex. Uvidíme, jestli se podaří někoho uzmout, ale ty kráso, Vici jsou tam taky v pětě, že oni zareagujou hned. Jaký target ty budeš chtít zabít? Asi Senda nebo Disruptora, jeden z těch targetů. Minou. Ej, tohle to je smůla. Nebo štěstí možná. A Vici si jdou pro Roshana, že jo, teď to zčekne Jagger, takže... Ty jo. Jako IG fakt nic nevychází, ty jo. To je úplně... Úplně mi jich je líto. Kde Vici naopak, kde všechno na ruku. Že pokud jste si vsadili své tatranky na Vici Gaming, nebo je to tým, kterým už obecně fandíte, tak vy můžete být rádi, že zatím to pro ně vypadá víc než růžově. Ale ten Juggernaut je tlustej, jo, on už toho taky vydrží hodně a bude se ho zabíjet jenom těžko, teď bude mít zase Aegis, takže tam bude ještě dvakrát pro jistotu trouba. Okay, takže Aegis opět teda v rukách Vici a jak už jsme říkali před chvílí, oni nemají de facto moc jiných alternativ, než prostě jít na high ground, takže pro ně to rozhodování není zas tak složitý v tuhle tu chvíli. Jak můžou farmit? Ne, dobře, jako já jsem nechtěl zmiňovat tuhle tu situaci, protože bych byl nerad, kdyby jako nastala, ale samozřejmě Vici pořád mají itemy, které můžou cpát svým hrdinům do inventáře. Nemyslím si jako, že to je potřeba, protože se zbytečně vystavuju tomu riziku, že IG by mohli ještě chytit druhý dech a spíš osobně si myslím, že by pro ně bylo zajímavější, kdyby teda začali pushovat high ground, ale uvidíme. Zase je to asijská scéna, oni hrajou fakt jako hodně na jistotu a věří vždycky jako hodně inventářům těch jednotlivých hrdinů. Tak uvidíme, kdy se hecnou a zkusí to pušnout. Minimálně budu chtít vytlačit ty linky, jo, čemuž samozřejmě rozumím. Nahoře ten Juggernaut je solo a je v obležení dvou hrdinu Axe. Mirana, to je dobrá kombinace, tyhle dva by ho mohli zabít, minimálně z něj dostat aspoň ten Aegis, kdyby jakoby načinovali ten Arrow. Ale Mirana tam nejde, tam jde odtlačit ten push, nebo respektive zastavit ho. O ne, tlouštík vrácený. Chycený, zastunovaný. Zkusil. Jak si ho přitáh ještě. Port, ale nebyla šance. Pan Faldík je dole, nevadí, co se dá dělat. Horodní komando se musel naportit, musí bránit. Tam hezký kol od toho Axeho. Zkusili tam přijít ten jeden hůček, ale ten se netrefil. Axe dostal účko, ten by měl skapat. Opravdu se ho pojistili tím účkem od toho Rečka. On se i hned vykupuje, on chce bránit tu bráze. EG vědí, že teď už není moc co vymýšlet, takže budou bránit zuby nechty. Puš je tam připravený, on bude chtít někoho huknout. Má na to možnosti. Co? Přijde to? Ne, on tam nevidí, on neví, že tam jsou, a nevidí je. Nějakou vardičku by to tam chtělo od nich. Přesně. Takhle se stáhnou, no.
Ji tam zatím nevidí, takže... Mají tady, no... No ještě jednu vardu by tam potřebovali dát, no. Sentria tam přišla teda. No ale Axe se vykoupil, takže... Jestli umře znova, tak to je minimálně jedna strana, ne-li dvě dola. No, oh, ten hook! On se podaří chytit zrovna Lunu, to se... No dobře, ona vyhodila účko, to vypadá dobře, blbý je, že stejně umírá. Axe tam ještě zkusil zádu klonout, ještě ne, Dunk nevyšel, že on je taky mrtvej. Rubik tam se podsypal, nevím, jestli by to byl úplně nejlepší návod, protože tam teďkonc taky umře. Mirana tam dává nějaký menší zanedbatelný damage, Luna vykoupená se snaží, což může, ale honí Juggernaut, který má furt ten Aegis a dostali ho teprve na půlku HPček. Ještě účko od vrácení Mirany. Ne, oni se tam natáhnou pana Faldíka, takže tohle to byla rychlá, efektivní liposukce. Luna se stahuje za věž, s Miranou tam sedí na kočkách a dávají si smutný high-fivey, protože už jim víceméně nic nezbývá. No, jakoby IG kavalerie, která je schovaná za věží, není úplně nejefektivnější. Teď ještě v obě dostali stun pro jistotu. Tadlensta dámská jízda úplně nevychází. Puč ještě pozval rychle slečnu Lunu, ne, pardon, slečnu Miranu na rychlou skleničku. Luna šla hned v závěru. Je to GG! To je prostě už jenom ryb pod tím, pod fontánou. No, jako, hele, predikce dobrý. Jako Burning mi to trošku vysralo, ale je dobrý. No. A je to. It happens. Jo, mě by zajímalo, jak by to fakt vypadalo, kdyby si vzali to SDčko místo toho Ogra. Jestli by jim to nějak jako pomohlo, asi tolik ne. Víš, jo, spíš místo toho Rubika si myslím, Dané. Nebo no. Podle mě ten Rubik tam, já nevím, nepřišel, že by měl nějaký velký impact. Kromě té jedné hezké akcičky dole. Byl to jeden fancy play a to bylo tak všechno, no. Ale dobře, jako zase, já tady určitě nechci IG bashovat, protože většinu to zahráli fakt jako královsky, navíc měli fakt v několika těch akcích i mega štěstí, jo. Prostě ten timing úplně IG jako nevyšel a kde se fakt ty smouky prostě myslí úplně nejvíc nešťastně. Dobře, něco vydodžovali prostě účelově, protože na to byli připraveni a něco bylo fakt jenom holý štěstí. Každopádně moc hezky zahraný ze strany Viči. Tohle byla, tuším, teda první hra. Já jsem si nevšiml, jestli to byla první hra z těch tří, já to schválně jenom vrátím. To nevím. Asi jo, měla by to být asi první hra. Těžko říct, no. Každopádně. My se loučíme teda s diváky na trubkách a s vámi, ostatními.